FK Litoměřicko ukončilo sezónu v sobotu 18. června. Na hřiště za litoměřickými fotbalisty dorazil mimo jiné Vojta Závezký, řečený Vojtáno, který klubu přednedávnem složil hymnu. To už se bez problémů naučili hráči i fanoušci. Dostal jsem se k tomu tak, že mě oslovili zástupci klubu, nejmenovaný, který to nějak asi trošku už vymysleli předem. No a já jsem prostě nemohl odmítnout liťák, úplně jednoduše, a jelikož jsem sportovec duší a litoměřičák duší, tak to byla celkem jasná volba. Já jsem chtěl hlavně, aby to bylo něco, co si právě můžou zaspívat i ty děcka a můžou se nahypovat, aby tam nebylo žádný sprostý slovo, ale přitom, aby to mělo nějaký koule, tak to se myslím povedlo. Kdo jsme? Co jsem? Kdo jsme? Co jsem? Vojta Závezký je původem z Litoměřic, ale teď už delší dobu žije v Praze. Na fotbalový stadion chodil od malička. Tráva úplně super. Jediná věc, hodně jsem zazpomínal, protože tyhle sedačky tady byly, už když já jsem byl takovýhle copárt. A myslím, že by to jako chtělo trošku obrousit, ale jinak v pohodě, úplně super. Jako zázemí máte dobrý, všechno, šatny jsem prolez, takže dobrý. Držím palce. V posledním zápase sezóny hostilo FK Litoměřicko soupeře z modré. Žlutomodrým dresům fandili i děti z místního dětského domova. Zápas skončil vítězně pro Litoměřicko s celkovým skóre 5-2.